dnešní přednášce se podíváme na PID diagramy, PI diagramy a budeme navazovat na všechno, co jsme se dozvěděli o senzorech, protože tyhle ty diagramy se používají v měřící technice k tomu, aby jsme vyjádřili funkci nějaký technologie. Takže když už teď víme, jak měřit jednotlivé veličiny, tak se můžeme podívat na to, jak můžeme ten proces, který chceme automatizovat z hlediska měření, jak ho můžeme popsat v nějakém diagramu. To, co tady budu ukazovat, tak je z velké části založený na knize, která se jmenuje Měření a řízení chemických, potravinářských a biotechnologických procesů. Tady ji vidíte, je to z VŠHT. No, ta kniha má dva díly. Má to asi 1000 stránek, ale je to výborná kniha, co se týká senzorů i co se týká třeba automatizace. Takže vřele doporučuju, kdyby vás to zajímalo, tak si ji třeba půjčit v knihovně nebo se na ní podívat, protože řekl bych, že je výborně zpracovaná. Ty odkazy, které v té prezentaci jsou, tak jsou tam vždycky uvedené. Většina je z prvního dílu, něco je z druhého dílu. Oboje je to celkem rozsáhlý, má to, říkám, celkem ty dva díly, asi 1000 stránek, takže je to hodně informací. Je tam hodně věcí o chemických věcech, které úplně jako nejsou pro nás jako pro strojaře, ale ta technologie tam je popsaná i z hlediska měření hlavně. Tak, o čem to bude? Budu tady ukazovat P a I diagramy, zkráceně PID. Aby vás to nemátlo, tak to není PID regulátor, ale použil ta zkratka je prostě stejná. Znamená to Piping and Instrumentation Diagram. Někdy najdete taky Process and Instrumentation Diagram. Ta terminologie není úplně jednoznačná, takže někde se to označuje Piping and Instrumentation, někde Process and Instrumentation. Každopádně v obou dvou případech to znamená totéž a je to diagram, který vyznačuje umístění snímačů a akčních členů v nějakém procesu. Takže když máte třeba proces výroby piva nebo nějaké sušení, tak v tomto diagramu se znázorní, kde jsou umístěny jaký snímače, kde jsou akční členy a jaká je mezi nima vzájemná zpětná vazba z hlediska řízení. Že třeba snímač průtoku je propojený na ventil, který ovládá průtok v nějakém potrubí. A dál se v těch diagramech vyznačuje, jakým způsobem ten signál se přenáší. Dá se tam vyznačit třeba, jestli tam přenos je elektrický nebo pneumatický a tak dále. A vyznačují se tam měřící okruhy, aby bylo jasný, kam je který snímač zapojený. Obvykle se tam nespecifikuje funkční princip toho senzoru, to znamená, že třeba tam nepoznáte, jestli to je, řeknu, Coriolisův průtokoměr, nebo jestli to je turbínkový průtokoměr a tak dále. Někdy se tam dá tohoto i napsat, pokud je to nezbytný pro chod té technologie. Nicméně tohle je diagram, který ukazuje opravdu jenom tu technologii z hlediska měření. Takže ten funkční princip není úplně důležitý v tuhle chvíli a zároveň tam taky není konstrukce té věci, čili je tam opravdu jenom znázorněný, jak ta technologie funguje, kde co měřím a jaký signály mi tam procházejí, aby bylo jasný, jakou funkci v tom technologickém procesu ty senzory a akční členy mají. To, co tady budu ukazovat, tak je založený na normě, která se jmenuje ISO 3511. Existuje v mnoha revizích a existuje i jako česká norma, i jako mezinárodní norma, která byla potom převzata do mnoha dalších zemí. Čili je to takovej standardní způsob, jak znázornit ten proces. Samozřejmě existují i další možnosti, jak to popsat. Například norma ISA 5.1, která je velice podobná
ty symboly jsou trošičku jiný, ale znázorňuje to ve všech případech totéž. To znamená, jak tam nainstalovat měřící věci a akční členy do té technologie a zároveň jak ta technologie funguje. Čili já jsem se snažil držet té normy 3511 a ty symboly, které tady uvidíte v té prezentaci, tak jsou právě z této normy. Tak, to označení, které za chviličku uvidíte, tak se bude skládat z grafických značek a potom z písmeného kódu. Ta grafická značka bude označovat přístroje, bude označovat regulační orgány, bude označovat třeba pohony. Takže jako přístroj budeme označovat třeba senzor, průtoku, teploty a tak dále. Regulační orgán může být třeba ventil, může to být nějaký motor, který třeba míchá v nějaké nádrži tu látku, kterou potřebujeme smíchat. A pro každý tenhle ten přístroj bude mít nějakou buď to obecnou značku, nebo tam bude specializovaná značka, kde uvidíme, že třeba to je ventil, nebo že to je motor. A ten písmený kód nám bude udávat v podstatě číslo toho okruhu, který používáme pro měření a řízení. A slouží to k tomu, že pak máme tabulku a v té tabulce je většinou podrobněji popsáno, co vlastně ten okruh dělá a třeba jaké vybavení v tom okruhu máte připojené. Ty značky, které tady budu ukazovat, tak určují umístění snímačů a těch pohonů v místě té technologie bez ohledu na to, jak je konkrétně ten obvod řešený a jaký to je druh signálu. To znamená, to konkrétní řešení znamená, že třeba nepoznám nebo není podstatné v tuhle chvíli, jestli to je odporový snímač teploty nebo jestli to je třeba termočlánek. Nepoznám z toho, pokud to tam není speciálně napsáno, že třeba ten signál je proudový nebo napěťový, nebo že to je třeba nějaká zbernice. A nepoznám třeba, jestli to je elektrický signál, nebo jestli to je třeba pneumatický signál. Samozřejmě dá se tam tohleto specifikovat a ukážu tady pár příkladů, kde to bude vidět. Tak pojďme se podívat nejdřív na značky, které se budou týkat přístroje. Tím přístrojem většinou budu tady myslet nějaký senzor libovolné veličiny. Ten přístroj může sloužit jednak pro měření, to znamená je umístěn přímo v tom technologickém procesu a měří nějakou veličinu. Ta veličina může být třeba teplota, může to být tlak, může to být výška hladiny a tak dále. Může to být ale i přístroj, který zobrazuje tu měřenou veličinu. To znamená, jenom na tom konkrétním místě vidím, kolik ta hodnota je. Ale může to být taky přístroj, který přenáší tu měřenou veličinu do řídícího systému. To znamená, může z toho být vyvedený signál, který potom třeba ovládá ventil nebo ovládá rychlost otáčení motoru, tak aby jsme dokázali zpětnovazemně třeba řídit to, co potřebujeme. Ta značka, kterou ta norma používá, tak je kružnice o průměru zhruba 10 mm, která je nakreslená tenkou čarou. To vidíte tadyhle na tom obrázku nalevo, čili tenhle ta kružnice je ten měřící přístroj. A tím stonkem, který je nakreslen také tenkou čarou, je vyznačeno místo měření na tom technologickém zařízení. Ta čára vede v libovolném směru podle toho, kam potřebujeme připojit to místo. A většinou to vypadá tak, že třeba ten stonek končí na povrchu nějaké nádoby nebo končí na vnějším průměru nějaké trubky, a tím je naznačeno, že v tomto místě měříme. Aniž bychom přesněji specifikovali, kde to skutečné místo měření je. Pokud budeme chtít vyznačit přesně, kde má být umístěn ten senzor té konkrétní veličiny, tak je to možné udělat takovýmhle kroužkem, což je
kruh průměru zhruba 2 mm. A ten kroužek je umístěný v místě, kde to měření potřebujeme. Čili třeba, když by to byla nádoba, tak bychom vyznačili, že v konkrétním místě nádoby by byl umístěn senzor teploty a to by bylo vyznačeno tím kroužkem. Mám připravené příklady, kde tohoto uvidíte. Čili dá se to popsat i tak, že ten stonek je vlastně přenos toho signálu z toho vlastního senzoru, což může být tadyhle v tom místě toho kroužku. Přenáším to třeba přes nějakou výjimku, přes nějaké propojovací vedení do senzoru, který má třeba nějakou elektroniku a odsud mohu přenášet ten signál třeba do nějakého řídícího systému nebo můžu to zobrazovat lokálně. Tady ten obrázek druhý odleva ukazuje panelový přístroj. To, že to je na panelu, znázorňuje tohleto vodorovné proškrtnutí. S tím, že ta čára horizontální může být v libovolné výšce, čili podle toho, kolik kde potřebujete místa, tak ji můžete posunout třeba kousek dolů nebo kousek nahoru a vypsat tam ty číselné kódy, o kterých budu mluvit za chvilku. To, že to je panelový přístroj, znamená, že operátor má tuto informaci k dispozici na nějakém panelu, že třeba má před sebou nějakou vizualizaci toho procesu a tahle ta informace se tam přenáší. Pokud by to bylo bez toho zobrazení na panelu, tak to může znamenat, že v tomto konkrétním místě měřím nějakou veličinu, odsud bych měl třeba nějakou zpětnou vazbu, řekněme k ventilu, který by reguloval například průtok a tato informace by nebyla zobrazená na panelu, operátor by ji neviděl, protože třeba ji vidět nemusí a ta zpětnovazební smyčka by byla lokální a neviděl bych ty údaje v nějaké vizualizaci. Takže obvykle je to takováhle kružnice a do té kružnice potom budeme vypisovat ty číselné kódy a písmenné kódy, které budou říkat, co to vlastně je za měřící přístroj a k jakému okruhu je připojený. Pokud máme rozsáhlejší ten kód, který tam budeme psát, tak ta značka může vypadat takovým způsobem, je to takováhle elipsa. Zase ta čára značí, že to je zobrazené i na panelu a dovnitř budeme vypisovat údaje, které budeme k tomu potřebovat. Takže to je základní značka. Ta značka obsahuje ještě další informace, které vidíte na tomto obrázku. Tak za prvé je tam znázorněno písmeny informace o tom, jakou veličinu sledujeme, jestli měříme přímo signál, nebo je to třeba součet nebo rozdíl a tak dál. A je tam napsán způsob zpracování informace. Já toto podrobněji rozeberu za malou chviličku. A potom v dolní části té značky je identifikační kód, který je číselný a který odkazuje na podrobnosti v technické dokumentaci. Tady se píše číslo, který říká, že třeba tohle je okruh číslo 10, a pak v té technické dokumentaci najdete tabulku, kde je podrobně napsáno, že třeba okruh číslo 10 je to a to. Příklad značky je tady dole napravo. Tady máme ten písmenný kód. V tom případě jsem zvolil třeba TIA. Vysvětlím za chvilku, co to znamená. Takže to TIA by byl ten písmenný kód v té horní části značky. To 01 by byl ten číselný kód, který označuje tu technickou dokumentaci, to číslo toho okruhu. A tadyhle písmena HL zase značí něco. Je to další podrobnější specifikace. Takže pojďme se podívat na to, jak ty písmena jdou za sebou a co vlastně znamenají. Označil jsem to tady barevně. Samozřejmě v té technické dokumentaci to barevně nebudete mít. Na to barevné označení jsem zvolil jenom proto, aby jsme potom v tabulce, kterou ukážu za chvilku, dobře poznali, která veličina se označuje v kterým písmenem, v kterém sloupečku. Takže to první písmeno, které tady je,
to první velké písmeno, tak označuje druh sledované veličiny. Ukážu za chvilku tabulku, kde ty písmena budou rozepsány. Třeba když tam bude písmeno T, tak je tady v tom příkladu, tak to znamená, že to je teplota. Když tam bude písmeno F, tak to znamená flow, to znamená průtok. Čili to první písmeno označuje, co vlastně měříme. Druhé písmeno, které tam může být nebo nemusí, tak je malé písmeno. Zase z tabulky, kterou uvidíte na následující obrazovce. A tohle malé písmeno určuje, jestli se jedná o měření součtu signálu, rozdílu nebo poměru signálu. Příklad, když by to bylo třeba tlakoměr, který měří diferenciální tlak, znamená rozdíl tlaku mezi nějakými dvěma místy, no tak bychom sem napsali malé písmeno D a v tom schématu by to bylo zapojené na dvě místa, jeden stonek a druhý stonek, a měřili bychom třeba rozdíl tlaku, řekněme třeba před a nad clonou. To písmeno malé se tam uvádět nemusí, pokud je to měření přímé, to znamená třeba v té značce tady ho vůbec žádné nemáte. Všechny písmena jsou velké, to znamená, že to není ani součet, ani rozdíl, ani poměr signálu. Má tohoto poslední v té značce značí způsob zpracování informace. To znamená, jak s tou informací nakládám. Jestli ji používáme pro nějaký alarm, jestli ji používáme třeba pro přenos nějakého signálu na dálku, jestli to používáme třeba pro řízení a tak dále. Tohoto druhé písmeno nemusí být jenom jedno. Tam můžete těch písmen mít víc. Je tam určité specifické pořadí, pod kterým se ty písmena obvykle zapisují. Čili v tomto případě, tady jak máte na tom příkladu, tak to druhé písmeno, to P2, by bylo I a A, což znamená indikaci a alarm té konkrétní veličiny. Zase ukážu v další tabulce na dalším slajdu, co konkrétně ty písmena znamenají. No a to písmeno P3 je zase písmeno a může to být i další informace, která nám říká něco upřesňujícího o tom měření. To znamená, může to být třeba písmeno H, které říká, že měřím maximální hodnotu, nebo L, že měřím minimální hodnotu. Může to být třeba chemický vzorec, pokud bych měřil třeba koncentraci kyslíku, může to být nějaká další veličina, když bych třeba měřil, řekněme, kvalitativní veličinu, a nevím, třeba obsah cukru nebo obsah alkoholu a tak dále, tak tady máte napsáno, co to vlastně znamená. Čili toto písmeno P3 není jenom písmena z té tabulky, kterou budu ukazovat, ale je to zkrátka jakási upřesňující informace, která říká, co to vlastně je. No a tato čára, tenká, která vede z toho přístroje ven, tak může vést zase v libovolném směru a tělotou čárou můžeme vyznačit přenos informace v tom měřícím a řídícím okruhu. Čili nevyznačuje to tok třeba nějaké látky, třeba v nějakém potrubí, ale je to přenos signálu. To znamená, kdyby tohoto byl třeba, řekněme, senzor průtoku, tak by odsud mohl jít signál do nějakého regulátoru a z toho regulátoru by šel do třeba ventilu, který by ten průtok řídil. Takže pojďme se podívat, co vlastně znamenají tyhle ty písmena. T už jsem říkal, to je teplota. Je to celá tabulka, ty písmena naštěstí jsou docela dobře zapamatovatelná, protože to vychází z angličtiny a názvy těch veličin jsou v mnoha případech jako jednoduše odhadnutelné, protože to první písmeno názvu té veličiny je přímo to, co tam máte. Takže tadyhle jsem ukázal takovouhle značku, je to vždycky barevně označené, čili P1 je ten první sloupec, ten označený zeleně, to je to první písmeno, to je vždycky jedno písmeno. A ten druhý sloupeček, to modré,
je to eventuální malé písmeno, které značí třeba rozdíl, poměr a měření té konkrétní veličiny. A to tam být nemusí. No a v tom třetím sloupečku jsou znázorněné ty další informace, to druhé písmeno a eventuální další písmena. Takže kdybychom tam měli třeba Dčko, první písmeno D, density, tak by to znamenalo, že měřím hustotu. A zase z té značky nepoznám přímo, jakým principem tu hustotu měřím, ale řekněme, že to je jakékoliv čidlo hustoty. Kdyby tam bylo písmeno F, tak flow, průtok, G, délka, poloha. Háčko znamená ruční ovládání. To samozřejmě není měření, ale to se stahuje k těm akčním členům. Když to bude třeba ventil, tak ten ventil může mít ruční ovládání. Na to druhé písmeno tady vidíte Dčko, difference, rozdíl, poměr písmeno F a měření té veličiny by bylo písmeno J. Ta další funkce, to druhé písmeno, takže by to bylo, že tam bude písmeno A, tak to značí signalizaci neboli alarm. Ty další písmena, třeba písmeno C, značí řízení nebo regulaci. A I značí indikování, to znamená, vidím na nějakém displeji, kolik ta hodnota je. Takže když se vrátím k tomuto příkladu, tak T, I, A, to T jsme ještě neviděli a říkal jsem, že to je teplota, takže tohoto značí, že měřím teplotu, že ji ukazuju na nějakém displeji, to je to I, ta indikace, a že tam mám A, nějaký alarm, který používám. Kdyby to bylo třeba T a C, tak to by znamenalo, že měřím teplotu a C, že to používám pro řízení. A tady vidím, že písmeno H a L, že ten alarm souvisí s maximální a minimální hodnotou, čili že bych potřeboval měřit minimum a maximum té teploty. Nemá asi smysl si úplně pamatovat všechny ty veličiny v té tabulce, stejně ten název se dá opravdu docela dobře odhadnout. Mimochodem tady je vidět, že Ečko, elektrické veličiny, a potom je potřeba upřesnit, jakou elektrickou veličinu vlastně měříme. Jestli to je třeba proud nebo napětí. No a to upřesnění se provádí tím, že v tom PI diagramu napíšete nějakou poznámku, že třeba tohleto je měření proudu nebo napětí. Ten důvod je celkem jednoduchý. V těch procesních diagramech obvykle je to tok nějaké látky nebo nějaká informace o hustotě, průtoku a tak dále. A ty elektrické veličiny se zas tak často v těch obvodech nevyskytují. Čili je možné tam tohoto připsat nějakou poznámku, třeba na výkrese. Ty písmena samozřejmě pokračují dál, takže já bych probral jenom některé. Typicky třeba uvidíme hladina, čili level, tady máme písmeno L. Všimněte si, že ne všechny písmena jsou využité pro všechny kombinace, to znamená třeba tady v tom druhém sloupečku prostě ty další písmena třeba neznamenají nic, to samé ty malá písmena, která jsou v tom sloupečku druhém. Nejvíc plný je asi ten první sloupeček, kde mám definované různé veličiny. Takže L, hladina, level, P, pressure, tlak, speed, rychlost nebo frekvence, T je teplota a tak dále. Uvidíme v příkladech, které mám tady připravené, tak i to použití těch druhých písmen. Typicky tam uvidíte T taky jako druhé písmeno vysílání. To znamená, že třeba ten senzor, který tam mám, tak nejenom, že měří lokálně tu veličinu, ale můžu ji vysílat třeba jako nějaký proudový signál nebo třeba nějaký rádiový signál a můžu ji tu informaci přijmout třeba v nějakém přijímači a potom můžu zase s ní nějak pracovat. Pak ještě uvidíme často zapisování, to znamená, že do nějakého logu ukládám tu informaci a to se dá také vyznačit v tomto diagramu.
Tady si všimněte, že tam existuje celá řada veličin a políček, které jsou volitelné uživatelem. To znamená, že třeba písmeno O a písmeno N a ještě některá další, tak nejsou definovány, co to znamená, ale může se to uživatel zvolit. Je to z toho důvodu, že není samozřejmě možné předem specifikovat všechny veličiny do nějaké tabulky, takže potom, když uživatel narazí na nějakou veličinu, že by tam byla třeba řeknu viskozita nebo vodivost a tak dále, tak můžete definovat, že třeba písmeno N v tom diagramu značí nějakou veličinu, kterou tam normálně definovanou nemáte a napíšete v diagramu, co to vlastně znamená. Zase příklady uvidíme na příkladech těch PI diagramů, které jsem si tady připravil. Totéž se dá udělat i pro to zobrazování nebo tu výstupní funkci. Zase třeba tady vidíte, že je tam volitelná uživatelem u toho písmena N a je zase potom možné specifikovat, co to vlastně bude znamenat. A jsou tam i další funkce, třeba integrování a sumace. To by mohlo být třeba použité, když máte tok nějaké látky a potřebujete zjistit, kolik jste té látky vyrobili nebo kolik jste dodali do nějakého procesu, řekněme teplé vody a tak dále. Takže tohoto by mohlo znamenat třeba vodoměr, který počítá, kolik bylo té látky dodáno. Takže jinak řečeno integrace nebo sumace té veličiny. No a konec tabulky obsahuje několik dalších veličin. Tady asi nejzajímavější nebo nejpoužívanější pro nás by mohla být hmotnost nebo síla, či weight tady. Ostatní veličiny vidíte, že jsou zase volitelné uživatelem, co se týká toho písmena Y, respektive ostatní veličiny, které si taky můžete zvolit. A nebo pokud použijete písmeno U, zase příklady tady mám připravené, tak to může znamenat několik veličin. To znamená, tím písmenem U můžete říct, že ta jednotka má víc funkcí, že třeba měří najednou průtok, teplotu, hustotu, viskozitu a tak dále. A můžete v tom diagramu vyznačit, co s tou veličinou děláte a jaké jsou ty okruhy vzájemně propojené. Čili tohoto písmeno U uvidíme taky na příkladu, je to v podstatě více funkční jednotka. Ty písmena na té pozici P2 tady, tak jsem už říkal, že tam nemusí být jenom jedno, ale může jich tam být více. To znamená, když bychom chtěli tam těch písmen uvést víc, tak se to uvádí v tomto pořadí. I to je ukazování té veličiny, R-ko je ta registrace, to je ten záznam, zapisování té hodnoty, C-čko je control, takže to je řízení, T-čko je transmitter, takže to je vysílání té hodnoty a tak dále. Čili pokud bychom měli třeba tam napsáno, že to bude T, I, A, jak jsem měl tam uvedeno, tak T-čko první písmeno znamená teplotu, druhý říká, že I-čko, takže se podívám sem, tady zjistím, že to je ukazování té veličiny a A-čko znamená signalizace. Kdyby tam bylo třeba TIC, tak je to teplota, ukazuju a zároveň tu hodnotu používám pro řízení. Takže ty nejobvyklejší písmena jsou asi Ičko, to je indikace, Rko je zapisování a Cčko je teda kontrol neboli řízení, eventuálně to Tčko, který říká, že to posílám ještě někam jinam a dělám s tím signálem něco nějakým dalším zařízením. Takže se můžete klidně potkat s více písmeny na tom druhém místě. O tom P3 už jsem mluvil, to je bližší specifikace, co to vlastně znamená. Tam nejčastěji jsou písmena H a L, což je teda hlídání maximální a minimální výšky nebo hodnoty té veličiny. Může to být nějaký alarm, může tam být uvedeno třeba, že to je koncentrace nějaké látky, že to je nějaká upřesňující informace, kterou tam normálně v tom diagramu uvedenou nemáme.
Tady jsou ukázané příklady, které je to převzaté přímo z té normy 35.11, nějaké starší revize, jak může takový přístroj vypadat. Čili tady máme na ukázku tam FI, takže F je flow a I je indikátor. Ta značka není přeškrtnutá, to znamená, tohle je lokální měření, že přímo třeba na nějakém potrubí je namontován měřič průtoku a tu informaci nemám nikde zobrazenou na panelu. Je tady vidět vertikální potrubí a tadyhle je to připojení, není tam přesně vyznačeno, kde to je umístěné, čili asi to není pro tu technologii podstatné. Nicméně je tady vidět, že měřím průtok nějakým způsobem, bez rozlišení principu a ukazuju, kolik je ta hodnota. Tadyhle máte ukázku záznamníku průtoku FR, čili Flow Air Recorder, a je to zase lokálně namontované, takže tu informaci nikam nepřenáším a na tom jednom místě, kde to měřím, tak zároveň dochází i k tomu záznamu té hodnoty. Tadyhle na tomto obrázku je příklad měření vodivosti, takže tam vidíte Qčko, conductivity. Tadyhle se podíváme do tabulky Qčko, buď to kvalita nebo koncentrace, takže to odpovídá tomu políčku. Je tam teda uvedeno ještě podrobněji, že to je hodnota vodivosti, aby bylo jasné, co vlastně měříme, jakou veličinu. A je tam Rko, to druhé písmeno, že to je záznamník. Ani v jednom z těch příkladů není to druhé písmeno, to malé písmeno použité, čili měřím jenom jednu veličinu. To diferenciální měření je zobrazené tady. Tadyhle teda to druhé písmeno by mělo být malé. Jo? To nemá být velký D, ale malý D. A tohle je příklad měření tlaku se záznamem, s tím, že měřím tlakovou diferenci. Čili tady mám diferenciální tlakoměr. Ukazovali jsme si, jak takový tlakoměr může fungovat. Jedno potrubí, druhé potrubí a měříme rozdíl tlaku. Čili měřím rozdíl tlaku a zároveň ho zaznamenávám. Není to přenášené nikam do panelu. Je to všechno lokální měření a zobrazování. Tadyhle je příklad lokálně uloženého tlakoměru, který teda má alarm na nějakou maximální hodnotu. Takže tadyhle mám Pčko, pressure, Ačko je alarm a Hčko je, že měřím teda maximální tlak. Kdyby tam bylo H a L, tak to znamená, že měřím maximální tlak i minimální tlak a že ten alarm s tím udělá něco. No a poslední příklad je tady na tom spodním obrázku. Měření výšky hladiny, LI, Level Indicator. A tady je vyznačené přesně, v jakém místě dochází k měření té výšky hladiny. Čili tady je vidět, že ten stonek té značky nejde jenom na pláž té nádoby, ale že to je v konkrétním místě, což vyznačuje ten kroužek. Čili takhle se dá vyznačit, kde přesně potřebujete měřit. Samozřejmě netýká se to jenom výšky hladiny, ale může to být i jiná veličina, může to být třeba teplota, kterou měříte, může to být třeba hustota nebo vlhkost a tak dále. Čili můžete takhle konkrétně vyznačit, kde chcete to měření provádět. Jak se to umístí v nějakém technologickém schématu? Tak tady máme příklad, kdy máme nějakou nádrž. V té nádrži měříme určité veličiny a přivádíme tam potrubím nějakou látku dovnitř a ven. Tady to schválně není uděláno s konkrétními měřenými veličinami, čili ty kroužky jsou tady vyznačené prázdné, ale je to jenom, abyste viděli, jak takový technologický diagram může vypadat. Čili tady máme standardní značku ventilu, která se používá i v těch diagramech, čili ten ventil by mohl třeba regulovat průtok látky, která přichází potrubím z té levé strany. Tadyhle v tomto tepelném výměníku bychom tu látku mohli třeba ohřívat nebo ochlazovat a tady nám ta látka bude vycházet zase ven. Tady máme nádobu, v té nádobě bychom měli třeba nějakou látku, kterou chceme chladit nebo ohřívat. No a
co by ty přístroje mohly znamenat. Takže třeba tohleto by mohl být snímač průtoku, tohleto by mohl být snímač třeba teploty, která je na vstupu do té látky, tohleto by mohl být snímač teploty, který tady má vyznačené konkrétní měření. A ty další hodnoty, tak to může být třeba tlak, teplota, vlhkost a tak dále. Čili tady je to opravdu jenom na ukázku bez konkrétních veličin. Za chvilku uvidíme příklady, které budou včetně těch značek, kde uvidíme, co vlastně v tom procesu měříme. Že takovýmhle způsobem vypadá velice zjednodušený ten PI diagram, kde teda potom za chvilku ještě budeme mít doplněné ty značky. Tady jsou příklady už včetně značek, které nám ukazují, jak ten proces můžeme jednoduše popsat. Na tom levém obrázku je nějaká nádrž, kde napouštíme kapalinu. Zajímá nás, kolik je výška hladiny v té nádrži. A proto tam máme senzor výšky hladiny. Tadyhle je napsáno, že L liquid, jo, level, takže to je senzor výšky hladiny. Není vyznačený, jaký používáme princip, to by bylo třeba v té podrobné technické dokumentaci. Je tady napsáno jenom, že to je transmitter, to znamená, tohleto znázorňuje senzor, který měří výšku hladiny a ten signál posílá po tomhletom signálovém vedení do nějakého kontroléru. Takže tohleto je signálový vedení, pravděpodobně to bude třeba proudová smyčka. Tady z toho obrázku to není zřejmé, protože tam není podrobně napsáno, jaký ten signál je. Nicméně ten signál jde do kontroléru, který řídí výšku hladiny, to může být třeba PID regulátor, ať už třeba analogový, nebo to může být nějaký řídící počítač. A tenhle ten kontroler ovládá dalším signálem ventil, který je tady, a ten ventil zajišťuje vypouštění té kapaliny z té nádrže ven. Čili tadyhle je kontrolní ventil, ten může být ovládaný třeba elektricky nebo pneumaticky. Zase v tomto případě se to nedá tady poznat, protože nevíme, není tady napsáno, jaký to je signál, jestli to je elektrický nebo pneumatický, ale je tady poznat, že tohle je teda kontroler na výšku hladiny. To je to C-čko, že to je kontroler. Vidíte, že všechny ty písmenné kódy v těch značkách jsou stejný. Znamená, všechno tohle je v jednom okruhu, který by byl označený třeba písmenem 100. No a tadyhle tím písmenem L zase liquid level a Včko je valve, ventil, čili tímhle s tím značím, že tohle je teda kontrolní ventil, který ovládá tu výšku hladiny. O něco podrobnější informaci máme na tom pravém obrázku, kde je zobrazený tepelný výměník. Tadyhle máme páru na vstupu, páru na výstupu, a máme tady nějaký produkt, který chceme v tom výměníku ohřívat. Čili ten produkt prochází tudy. Tadyhle máme možnost ho ovládat ventilem, ten průtok. Není tady to řízení naznačený. Ten produkt se ohřeje v tom tepelném výměníku a zase odchází tudy někam dál do toho technologického procesu. Je tady znázorněná smyčka, která řídí přívod páry, tak aby jsme tam měli požadovanou teplotu v tom tepelném výměníku. Čili tady máte znázorněný ten signál, tohle je značka, kterou za chvilku ukážu, to je značka pro kapiláru, to znamená kapiláru měříme teplotu v místě toho tepelného výměníku, kde konkrétně není tady znázorněno. TT, temperature transmitter, čili tohle je senzor, který měří teplotu a vysílá ji jako nějaký signál. Okruh je tady označený 401, čili to je prostě nějaký číslo, který bychom zase našli v tabulce, kde by bylo popsáno více o tom procesu. Odsud už ten signál jde jako elektrický a že to je elektrický signál, poznáme tady. Tadyhle je I/P, to znamená I je proud a P je pressure.
Takže to říká, že tenhle ten signál, co tady teče mezi snímačem, kontrolérem a tím ventilem, takže to je proudový signál. Velice pravděpodobně to bude signál 4 až 20 mA. Ten signál jde z toho vysílače teploty nejdřív do kontroléru, to je tady teplotní kontrolér a ičko, že má ještě nějakou indikaci na displeji. A odsud jde ten signál do převodníku, který je tady. A tam ten převodník převádí signál z proudového signálu, třeba z té smyčky 4 až 20 mA, na nějaký pneumatický signál, který ovládá ten ventil, který je tady. Čili ten ventil v tomhle případě je ovládán pneumaticky a tohoto té zase teplotní, to je ten signál, co je tady zakódovaný v tom proudu a Y je nějaký matematický člen nebo relé, který ovládá ten ventil. Čili tady můžu ovládat ventil a tím řídím přívod páry do toho tepelného výměníku. Čili tohle je zpětnovazební smyčka, která se snaží udržet nějakou danou teplotu té páry, kterou tam mám na vstupu. Zase tadyhle to písmeno T je temperature a V je valve, čili tím řídím teplotu, která mi tady přichází. Dají se tam poznat ještě další informace, co se týká tady toho ventilu, o tom budu mluvit za chviličku. Dá se tady poznat, jestli ten ventil, jak se má chovat, jestli se má uzavřít v případě výpadku energie nebo otevřít a tak dále. Tady z té značky, touto šipkou směrem dolů, tak je tady poznat, že ten ventil se zcela uzavře, pokud by vypadla ta energie, která ho ovládá. To znamená, pokud by došlo k výpadku třeba tady toho proudového signálu nebo výpadku toho stlačeného vzduchu, kterým to ovládám, tak ten ventil se úplně uzavře. To je důležité třeba pro bezpečnost té technologie, aby když vypadne přívod energie, tak aby třeba někde ta pára nezačala naplno utíkat a tak dále. Pojďme se podívat na nějaké kompletnější schéma. Tak tadyhle je příklad řízení a měření v kontinuální sušárně. Je to z té knihy, kterou jsem tady na začátku zmiňoval. A to tady máme. Je tady několik regulačních smyček. Tak za prvé, tady máme regulační smyčku na průtok. Tadyhle je vidět flow, indikace, záznam a řízení, čili tohle by byl snímač průtoku vzduchu, který by měřil průtok vzduchu z nějakého ventilátoru. Tato informace by pokračovala jako nějaký signál, tady není znázorněný jaký, ale pravděpodobně elektrický. A tohle znázorňuje regulační orgán, čili tímhle s tím symbolem znázorňujeme obecně nějakou regulaci a ten akční člen, který je tady. Čili tady je namalován ventilátor, ten ventilátor fouká vzduch do nějakého tepelného výměníku a tadyhle běží jedna regulační smyčka, která je tady označená písmenem 05, číslem 05, která říká, jak velký průtok tady máme a budu ho řídit. Pak tady je další měření, mám tady nějaký vlhký materiál. Ten vlhký materiál pochází z zásobníku, třeba z nějakého sila. Sype se na dopravníkový pás, kde dochází k tomu vlastnímu sušení. Čili ten vzduch, který tady prochází, tak se ohřeje. Prochází skrz ten dopravníkový pás a abych mohl měřit výšku hladiny v tom silu, tak je tady senzor výšky hladiny zapojený na okruhu 1 a tady vidím, že to je výška hladiny, liquid level, Ičko, vidím, že to je nějaká indikace. Ve všech těch značkách tady máme tu horizontální čáru, tady a všude, kromě tadyhle toho místa. To znamená, že to jsou panelové měřidla a že na nějakém panelu operátorském bych viděl, kolik je ta výška hladiny, kolik je průtok, kolik je teplota. Je tady vidět, že měřím minimální hladinu a maximální hladinu. Čili tohle to může být buď to spojitý snímač výšky hladiny,
nebo to můžou být vlastně dva snímači výšky hladiny, jeden na minimální hladinu, druhý na maximální hladinu. Ten velký materiál prochází skrz ten dopravníkový pás, nasype se do zase nějakého sila, kde už ten materiál je skladován a kde je teda vysušený. Odtud ho můžete nějak odebírat. A zase tady měříme výšku hladiny a zajímá nás nějaký alarm, když ta výška hladiny je větší než něco. Aby jsme třeba tu technologii mohli zastavit, když už máme tohoto silo plné, tak ten pás zastavíme, sušení dál probíhat nemůže, protože nemáme kam ukládat ten materiál, musíme ho nějak nejdřív odebrat. Takže tady je vidět, že ani tato hladina se nereguluje, ale je tady jenom nějaký alarm na maximální, respektive na minimální a maximální výšku hladiny. Co se reguluje, je rychlost. Tadyhle ten dopravníkový pás je poháněný motorem, to může být třeba asynchronní motor. Ten motor je znázorněn tady, tu značku M. A chceme regulovat rychlost toho dopravníkového pásu. To znamená, tadyhle potřebuji mít snímač rychlosti, čili ESCO, speed, indikace na nějakém displeji, kontrol, nějaké řízení. Je to umístění v panelu, to je ta horizontální čára, okruh číslo 0 a 4 a odsud ten signál z toho senzoru a z toho kontroleru teploty vede do nějakého akčního členu. To může být třeba frekvenční měnič, který ovládá, jak rychle se ten pás bude pohybovat. Dále tady máme měření teploty s mnoha dalšími vlastnostmi, takže tohleto zase je zpětnovazební smyčka, která ovládá teplotu. Tady ten vzduch se ohřívá párou, čili tady přichází pára, která je horká, přes nějaký ventil, který můžu ovládat. V tepelném výměníku to teplo odezdá vzduchu, který tam pouštím z toho ventilátoru a odsud mi jde už potom kondenzát, ta pára se ochladí, skondenzuje a jde zpátky třeba do nějakého kotle. Takže tady zase tohoto je senzor teploty, T-čko, I-čko je indikace na lokálním panelu, R-ko je záznam, C-čko je kontrol, A-čko je alarm a tady je značení, že to je high. Čili zase řídím nějakou teplotu a mám tam alarm na překročení nějaké zadané hodnoty teploty. Čili tohle je zase měření plus regulace, odsud jde signál do nějakého akčního členu, v tomto případě ten akční člen má standardní značku ventilu, takže tady zase je zpětnovazební smyčka pro řízení teploty. Ta teplota se tam řídí, protože potřebuju mít nějakou danou teplotu na to sušení. Když to bude moc studený, tak to neusuším, když to bude moc teplý, tak ten materiál bych třeba mohl poškodit. Čili tady zase je potom ta teplota regulovaná. No a tady máme ukázku lokálního měření, a sice měření tlaku plus zobrazování na místě, okruh 0,7, čili tohoto by byl tlakoměr, který měří tlak páry. Nepotřebuju tu informaci někam přenášet na nějaký panel, či tady mám lokálně ten tlakoměr umístěný. A když ten proces pouštím, tak jednou za čas třeba se někdo přijde podívat, jestli ten tlak je v pořádku nebo není. A poslední veličina tady je na ukázku M-ko, což znamená vlhkost. Takže tadyhle měřím vlhkost, tu vlhkost ukazuju na nějakém displeji a R-ko registrace, čili tu vlhkost toho vlhkého vzduchu zaznamenávám třeba do nějakého logu. Takže takhle může vypadat příklad toho PI diagramu. K tomu patří tabulka. Ta tabulka vypadá třeba takovýmhle způsobem. V té tabulce máte číslo toho obvodu a je tam rozepsaná podrobněji funkce, co to vlastně dělá. Takže když se podíváme sem, tak třeba obvod 0,1, to je tohoto vrchní silo. Je tady vysvětleno, že to je měření hladiny v zásobníku vlhkého materiálu a signalizace horní a dolní meze. To znamená, třeba tohleto by se dalo vyčíst z toho diagramu, nemuselo by to být uvedené v tabulce.
Můžu tady mít třeba tady u té, řekněme, třeba u pětky, měření a zápis průtoku vzduchu, řízení výkonu ventilátoru, či tady můžu mít třeba popsáno, co to je za konkrétní zařízení, jaký to je ty ventilátoru a tak podobně. Ta sedmička, o tom jsem mluvil, to je to místní měření toho tlaku té topní páry. Není to vyvedený na panelu, tadyhle je ještě schválně napsaná poznámka, že ty přístroje 1 až 6 jsou všechny na panelu, to už jsme tady poznali podle té čáry a ta sedmička není, že to je teda lokální měření. Čili takovým způsobem může vypadat třeba ten PI diagram. Mám tam ještě několik dalších příkladů, který ukážu za chviličku. Pojďme se podívat na trošičku jiný značky, kde máme i trošku víc informací o těch signálech. Takže tohle je příklad PI diagramu pro chemický reaktor, kde řídíme teplotu. Takže v tom reaktoru má probíhat třeba nějaká chemická reakce, která probíhá při konkrétní teplotě. A zase tady vidíme ty značky. Tady teda nejsou ty čísla těch okruhů znázorněný, jsou tady zase jenom značky, jaký máme tady konkrétní veličiny. Čili například tady nahoře máme měření tlaku na nějakém přívodu, transmitter, takže tady tím říkám, že značím, že ten signál posílám někam pryč. Je tady znázorněno, že to je rádiové spojení, rádiově přenášené a tadyhle je měření tlaku, indikace a záznam. Čili tohoto by byl nějaký datalogger, bylo by to třeba na nějakém panelu, v nějaký displeji by ukazoval, kolik je vlastně ten tlak na tom přívodním potrubí. Na těch výstupech tam žádný veličiny tady měřený nemají, čili tady prostě vychází trubka, nějaký kondenzát někam pryč a produkt, který vyrobím, zase jde někam pryč do nějakého sila nebo třeba můžu dávat do nějaké balící linky. Na tom vstupu zase tady je vidět, že je to ohřívané parou, čili tadyhle přichází pára, tu páru můžu regulovat ventilem, který je tady znázorněný. Ta pára pravděpodobně v tom reaktoru má nějaký tepelný výměník a odchází tady ven jako kondenzát a chceme regulovat teplotu té páry, kterou tam na vstupu máme. To znamená, tadyhle je senzor teploty, je tady vyznačené, že to měřící místo je na povrchu toho reaktoru, temperature transmitter, tadyhle je specifikace, že by to byla nějaká digitální sběrnice. Po té digitální sběrnici by se ten signál přenášel do kontroléru teploty, to znamená, tadyhle by byl nějaký PID regulátor třeba nebo nějaký řídící počítač a odsud to vychází jako signál 4 až 20 mA, který mi řídí převodník z toho proudu na tlak, čili tadyhle tohoto je EAS Air Supply, čili tohoto je přívod tlakového vzduchu, tohoto je převodník, tady vidíme IP, čili převodník z proudu na tlak vzduchu a odsud ten ventil je řízený pneumatickým signálem, který je v rozsahu 3 až 15 PSI a tohleto je teda pneumatický signál a tím signálem řídíme ten ventil. Čili tohle to není elektricky ovládaný ventil, ale je to ventil, který je ovládaný pneumaticky tímhle tím signálem, s tím, že aby to fungovalo, tak tady potřebuju mít převodník. Čili zase tohleto celý takhle je zpětnovazební smyčka a tím, že řídím přívod páry do toho reaktoru, tak řídím, kolik je teplota v tom reaktoru. Čili tohleto by se dalo, řekněme, předpočítat nebo nasimulovat, jaký nastavení máte dát do toho regulátoru, který je tady, aby to měřilo a řídilo ten proces tak, jak si představujete. Čili ne vždycky tam jsou vyznačeny ty čísla těch okruhů, ty zvyklosti, přestože ty standardy existují, tak jsou různé a v mnoha těch technických dokumentacích se setkáte třeba s takovýmhle označením bez těch čísel, těch konkrétních okruhů.
Nicméně tady zase vidět, co je na panelu a co není. Čili tadyhle ten regulátor je na panelu, vidím na panelu nějakou informaci, kterou vidím na displeji. Na panelu je zároveň i ten tlak, který v tom stupním potrubí mám, to je umístěný tady. A tohle je lokální smyčka, čili nevidím na panelu, kolik je ta konkrétní teplota, protože třeba to nepotřebuji vědět. Tohle to taky není na panelu, tohle je jenom převodník a tohle je zase ventil, který nemá smysl dávat na nějaký operátorský panel. Čili některé veličiny prostě nepotřebuju na tom panelu mít, takže běží lokálně v nějaké regulační smyčce. Někde v tom místě, kde to opravdu potřebuju. A, tak, pojďme se podívat na to, jak označíme nějaký aktuátor. Ten aktuátor může být třeba motor, může to být třeba ventil, který v tom procesu budete potřebovat. Tak obecná značka vypadá jako takovýhle trojúhelník. Je to rovnostranný trojúhelník, kde ta strana je zhruba 5 mm velká. My už jsme tady tu značku viděli, když se vrátím třeba sem. Tak tadyhle ta značka, tohoto je ten vlastní aktuátor. Je to vždycky bez rozlišení toho, co to vlastně je. Čili v tomto případě třeba tady, to by mohl být třeba frekvenční měnič, který napájí ten ventilátor. To samé tady, tadyhle zase by to mohl být frekvenční měnič, který pohání ten motor. Čili ten druhelník, orientovaný libovolným směrem, je teda všeobecná značka nějakého regulačního orgánu bez rozlišení jeho typu. Pokud je to ventil, tak se používají standardní značky pro ventily, který vidíte tady, zase ty dva trojúhelníčky. Pokud je to takovýhle kolečko, který je připojený k tomu trojúhelníčku, tak to značí, že to je automatický akční člen, což může být nějaký třeba elektrický nebo pneumatický zařízení, který prostě nastavuje třeba polohu toho ventilu. A tohoto značí, že to je automatický, to znamená, jde vám tam nějaký signál, třeba proudový nebo pneumatický, a ten signál ovlivňuje nastavení toho akčního členu. Příklad zase je ukázaný někde tady, čili tohleto je ten akční člen, který třeba ovlivňuje rychlost, kterou posíláte do toho frekvenčního měniče. Čili zase tady není patrný a není to ani důležitý, co to vlastně je, ale jenom, že potřebujete nějakým signálem, který jde z kontroleru, ovládat třeba průtok vzduchu, který je tady v tom ventilátoru. To samý tady, signál o rychlosti, dám do nějakého akčního členu, který s tím něco udělá a třeba to pošle do frekvenčního měniče, který zase je znázorněný tady tím symbolem toho obecního akčního členu. V případě, že ten akční člen má i ruční ovládání, to znamená, máte možnost to ovládat i ručně, i automaticky, tak je to tohoto kolečko, ale s písmenem H, to je hand. Takže to znamená, že když by to bylo třeba, zase příklad tenhle ten, kdyby tady bylo háčko, tak to znamená, že to můžu ručně regulovat, ručně nastavovat tu hodnotu a zároveň to můžu nastavovat nějakým signálem, který jde teda z toho regulátoru. Tady ty háčka nikde nemáme, myslím, že tam pak mám příklad, kde to háčko tam je zrovna použitý. No a pokud by to bylo pouze ručně ovládaný, tak ta značka vypadá takovým způsobem. Půlkruh s háčkem, by to připojené třeba k nějakému ventilu, tak by to říkalo, že budu ten ventil ovládat pouze ručně a nikoliv automaticky. Pak by samozřejmě do něj nešel žádný signál, protože na ruku to ovládám a nešel by tam signál třeba z nějakého kontroléru. Tady napravo jsou obrázky z té normy 3511, který říkají, jak se chová ventil, pokud dojde k výpadku té napájecí energie. To znamená, když to bude třeba elektrický ventil, elektricky ovládaný, tak co se stane, když to napájení vypadne, tak pokud je to značka takováhle, ventil, šipka nahoru k tomu akčnímu členu, tak to znamená, že ten ventil se plně otevře, pokud dojde k tomu výpadku. To znamená, pokud dojde k výpadku napájení toho ventilu,
tak mám plný průchod toho média z jedné strany na druhou. Tou šipkou dolů, směrem do ventilu, se označuje chování, že se ten ventil zcela uzavře. Čili tohoto je, řekněme, bezpečnostní funkce, ventil prostě se zavře, pokud dojde k výpadku energie. Když byste tady přiváděli třeba páru, dojde k výpadku energie, tak asi nechcete, aby ta pára pořád procházela do toho vašeho zařízení, potřebujete ji zavřít, čili tady tenhle ventil má prostě funkci, že to je normálně zavřený a musíte tam přivádět určitou energii, aby jste ten ventil otevřeli. No a ta poslední možnost, ty dvě čárky, značí, že při výpadku to zůstává v té dosažené poloze. To znamená, když to otevřete třeba na 30% a pak vypadne napájení, tak to zůstane otevřené na těch 30%. To, jak se chová ta technologie, tak samozřejmě není jenom na tom, kdo navrhuje to měření, ale je to o spolupráci mnoha oborů, třeba technologa, který říká, jak to chování má vypadat, jestli se to musí uzavřít, nebo jestli to je jedno, že se to uzavře. A potom podle toho teda se volí ty konkrétní značky těch ventilů a dalších prvků v tom diagramu. Ještě se pojďme podívat na přenos signálu. Ten přenos signálu jsme viděli v těch diagramech, ten nám tedy vždycky ukazuje, jakým způsobem se ten signál šíří třeba mezi tím senzorem a tím ventilem, eventuálně regulátorem, který v tom procesu máme. Znázorňuje se to tenkou čarou, ta čára je přeškrtaná v pravidelných intervalech pod úhlem 60 stupňů a šipkou můžete znázornit směr toku informace. To znamená, v tom případě by ta informace šla zleva doprava. Tu šipku tam dávat nemusíte, no většinou je to celkem jasný, kudy ta informace prochází. Tady je třeba takovýhle příklad, nějaký potrubí, měřil bych něco, třeba teplotu, a odsud tu informaci přenáším někam dál, tohoto by mohl být třeba nějaký dataloger, nějaký záznamník nebo počítač nebo něco takového. Tady je jasný, že ta informace musí procházet takhle tímhle tím směrem. Samozřejmě tou šipkou znázorníte, že ta informace opravdu teče tímhle tím směrem. A co se týká křižování těch vodičů, tak můžete použít takovýhle způsob, že tady máme, to je takový typický v elektrických schématech, řekněme dva vodiče, horizontální, vertikální, není tady žádný uzel, to znamená, že tady to je jenom křížení, že to není propojený, když to bude propojení, tak tam namalujeme takovýhle uzel, který říká odsud, tady je to propojený a tohoto všechno je propojený dohromady. Pokud není možný, aby došlo v tom schématu k záměně, tak ta norma připouští i znázornění jenom tenkou čárou, bez toho přeškrtnutí, že ten signál je taková jenom tenká čára, která říká, kudy ten signál jde. A doporučuji malovat to takovýmhle způsobem, tím přeškrtnutým, protože tady je opravdu jasný, že tohle je nějaký signál, který tady prochází, a že to není nějaká látka nebo třeba nějaký tok nějakého média, který v tom procesu máte. Dá se podrobněji ještě znázornit, jestli ten signál je elektrický, nebo pneumatický nebo nějaký jiný. Takže pokud to signálový vedení ještě doplníte tady těma symbolama, tak třeba ten symbol značí, že to je elektrický signál, tohle značí hydraulické a tak dále. Toto přeškrtnutí dvakrát, už jsme tady viděli, to je kapilára, to znamená velice tenká trubička, která přenáší třeba tlak do tlakového snímače a ten tlakový snímač je potom mimo ten vlastní proces. Tady jsou na ukázku některé příklady, tak tohle by bylo měření průtoku, je tady ventil, který by ovládal měření průtoku, je tady kontrolér a je tady nějaký záznam toho průtoku, který jsem změřil. Odsud jde signál, který jde do toho akčního členu, do toho ventilu.
tady není vyznačený to chování, čili v tomto případě nepoznáme, jestli se to má zavřít nebo otevřít nebo něco jiného, když dojde k výpadku energie. Že toto je příklad jenom velice jednoduchého jako kousku takového PI diagramu. Tadyhle je na ukázku měření té samé veličiny v nějakém zařízení, může to být třeba nádrž, bez vyznačení, kde konkrétně k tomu měření dochází. Čili tady bych měřil teplotu, TI, všechno jsou to snímače teploty a ty bych měl připojený k nějakému jinému okruhu, tady je okruh 2.2, 2.3, 2.4, 2.1 a tak dále. Takže tadyhle by to mohla být třeba nějaká nádrž, kde potřebuji měřit teplotu na dně, teplotu v prostředku, teplotu někde ještě jinde a potřebuju k tomu mít zrovna teda 4 snímače teploty. Podobné příklady jsou ukázané na těch dvou obrázkách. Tadyhle je ukázané to použití toho písmena U, což je několik veličin v tom diagramu. Tadyhle máte měření hladiny, průtoku, teploty. Ten elektrický signál jde do nějakého sběru dat. To účko je teda víc veličin. Erko je záznam, čili tadyhle se zaznamenává víc veličin. A potom z toho jde jeden signál, který tadyhle ještě jde do... Tady ještě sbíráme teda informaci o tlaku. Ten tlak zaznamenáváme, ten tlak řídíme a téčko, že ho posíláme někam pryč. Čili tadyhle bychom v tomto místě bychom měli třeba záznamník, který by všechny ty hodnoty sbíral a zaznamenával třeba do nějakého souboru. A tady zase je na ukázku ventil a nějaký automatický člen, který to ovládá bez rozlišení funkce, jak se to chová při výpadku energie. No a velice podobný obrázek je tady, to je akorát jiný způsob znázornění toho samého. Hladina, průtok, teplota, vidíte tady ty vysílače, liquid level transmitter, flow transmitter a tak dále. Tadyhle je sběr těch všech veličin a záznam. A to samé je tady, měření tlaku, záznam tlaku, tadyhle je kontroler na tlak a zpětnovazební smyčka je tady a tadyhle to všechno leze do nějakého počítače, který by řídil ten proces a tyhle ty veličiny by se jenom zaznamenávaly, podle těch se neřídí, tahle ta hodnota tlaku se zaznamenává i se podle ní řídí. Tak, to je, co se týká obecných značek, které se používají pro klasické technologie. Pokud tam máme počítačový řídící systém, tak ta značka může vypadat malinko jinak. Ta značka je šestiúhelník, nicméně ten význam je stejný, jako co jsem ukazoval ve všech předchozích případech. To znamená, mám akorát jinou značku, ale ten písmený kód, který v té značce je, značí totéž, co doposud. Tady jsou nějaké příklady, čili tohle je obecná značka šestiúhelníku, tím značím, že v tom systému tohle je řízené třeba nějakým počítačovým řídícím systémem, že to bude třeba nějaký řídící počítač, kterou tu veličinu bude měřit a něco s ní dělat. Tady mám příklad měření teploty, čili temperature, indikace, nějaký alarm, horní hodnota a spodní hodnota na okruhu 0,1. Tenhle příklad C, tak to je měření koncentrace. Je tady specifikováno, že to je koncentrace rozpuštěného kyslíku v nějaké látce, že to zaznamenávám a že to řídím a ten signál jde někam pryč. No a ta značka D, ta znázorňuje funkční vazbu mezi těmi bloky v tom diagramu. V tomhle případě by to bylo místní ukazování teploty, T a I. Tohle to znamená, ta kulatá značka, že to není řízený počítačem. A je to připojený přímo k tomu dalšímu bloku, který říká, že to je šestiúhelník, že to je počítačem řízený, že to je teplota, že ji zaznamenávám, že mám nějaký alarm a tady mám alarm na
vysokou hodnotu, na nějakou vysokou hodnotu teploty. Čili v těch PI diagramech se setkáte jak s těma kulatýma značkama, tak i s těma hranatýma, podle toho, jestli to je nebo není řízený počítače. Pojďme se podívat na nějaké příklady takových PI diagramů, jakým způsobem to může vypadat. Tohle je za prvé regulace teploty a za druhý regulace hladiny v nějaký nádrži. Takže nejdřív regulace hladiny. Tady máme nádrž. Chci regulovat výšku hladiny v té nádrži. Tadyhle máme ventil. Ten ventil ovládá průtok látky, která do té nádrže přichází. Čili tu nádrž napouštím na nějakým přívodním potrubím. Tadyhle je flow indikátor. Je tady znázornění, že všechno v tomhle příkladu je teda řízený počítačem. Takže flow indikátor, tady měřím a ukazuju, kolik je průtok. Tadyhle mám snímač výšky hladiny, level indikátor, čili tohoto měřím výšku hladiny, ale nikam ten signál neposílám. A tadyhle mám druhý snímač hladiny, který měří výšku hladiny, indikuje ji na nějakém displeji, zaznamenává ji do nějakého logu a používám to k řízení, čili tady mám C-čko. Toto je teda kontroler. Odsud jde signál, zase nepoznáme, jaký to je, ale pravděpodobně elektrický. A ten signál řídí ten ventil, který řídí, říká, kolik je průtok té látky do té nádrže. Čili tohoto je ta zpětnovazební smyčka, kterou řídíme. No a tady jsou poruchy. Ty poruchy jsou přes ručně ovládané ventily, čili tadyhle mám možnost odpouštět přes tři potrubí tu kapalinu pryč. Takže když to bude všechno zavřený, tadyhle napustím nějakou hladinu, tak ta hladina samozřejmě zůstane konstantní. Ventil zavře a průtok bude nula. Když udělám nějakou poruchu, kapalina začne odtékat, aby jsme udrželi konstantní výšku hladiny, tak se ventil otevře tak, aby ta hladina zůstala konstantní. Tady jsou tři ventily, je tady vidět to háčko, to znamená, tohle jsou ručně ovládané ventily, čili tohoto nemá žádný signál, žádný vstup, a ten ventil můžu ovládat ručně, čili tadyhle ručně otevírám, zavírám ventily. Podobný příklad je regulace teploty, zase nádrž, kde regulujeme teplotu. Tadyhle je topení, který v té nádrži máme, eventuálně je tam chlazení studenou vodou a chceme regulovat teplotu v té nádrži. Může to být třeba nějaký reaktor, kde připravujeme nějakou látku, potřebujeme, aby tam ta teplota byla konstantní. Takže tady teplotu měřím ji v tomhle místě. Je to řízený počítačem, to poznám pro těch šestiúhelníků. Teplotu ukazuju na nějakém panelu, zaznamenávám ji a používám ji pro řízení. Z toho kontroléru ten signál jde do ovládání topení, že tohle je třitopná spirála, ovládání výkonu. Může to být třeba spojitý nebo nespojitý ovládání, to tady není poznat. Každopádně tohoto by regulovalo proud, který teče, elektrický proud, který teče do té topné spirály. Čili tohoto je ta zpětnovazební smyčka. A pak tady máme druhou smyčku, nebo to není smyčka, ale to je jenom indikace. Tadyhle je ručně ovládaný ventil, který zavírá nebo otvírá studenou vodu. Tadyhle je ručně a automaticky ovládaný ventil, čili tadyhle jde nějaká porucha, nějaký signál, který to můžu řídit. A tadyhle si měřím teplotu vstupní vody a tady si měřím teplotu výstupní vody. Čili tohle by se dalo použít třeba pro simulaci poruchy, když bych řekl ano, tady otevřu studenou vodu, tam prochází tím chladičem, tím mi chladí tu kapalinu v té nádrži a abych udržel konstantní teplotu, když to chladím touhle vodou, tak se tady musí zvětšit výkon toho topení. Čili tady v tomto případě je ta regulační smyčka jenom jedna, samozřejmě mohlo by to být i tak, že by třeba druhá regulační smyčka byla tady přes ten ventil automatický a přes třeba výstupní teplotu té vody nebo teplotu, která by byla v té nádrži.
Mohu se jenom zeptat, jakým způsobem se označují ty smyčky, protože pokud jsem to tam správně pochopil, ty čísílka dole jsou smyčky a tam mám v uvozovkách na jednom vedení dvakrát indikaci teploty a má jiné číslo. Tady a tady, jo. Mm-hmm. To není na jednom vedení, tohle je teplota vstupní vody a tohle je teplota výstupní vody. To znamená, ta teplota je jiná. Jo, tady v té nádrži vám přichází studená voda, tady se to ohřeje v tomhle výměníku a tady máte jinou teplotu. Takže v tom případě se mi prakticky nemůže nikdy stát, že mám vlastně stejné číslo dole. Protože vždycky nedává moc smysl. Jedině kdybych chtěl měřit nějakou teplotu dvakrát pro jistotu, abych jsem třeba věděl, že není poškozený ten senzor, tak by tam byla pak stejný číslo. Ano, ano, přesně tak. Přesně tak. Já jsem tam příklad tady někde měl. Myslím, že nevím, tadyhle, jo. Tadyhle bych mohl mít stejný číslo v tomhle místě, ale nepoznáme z toho obrázku, jestli opravdu měříme tu samou teplotu. Takže bych mohl mít třeba měření teploty opravdu, jak říkáte, dvěma senzorama, abych měl jistotu, že to měří správně. Jo, takže to je příklad tadyhle regulace teda teploty. Pojďme se podívat ještě na pár dalších příkladů. Tady to nebudu probíhat úplně, ale to je jenom jako na ukázku, jak takový diagram může vypadat pro nějakou trošku složitější technologii. Nevím, co to je, ale je to z jedné knížky, kterou tam máte nalinkovanou, která se dá stáhnout, která má asi 400 stránek. Nicméně tady vidíme zase ty symboly. Jo. Je tady nějaký parní, nevím co, nějaký válec. A tady vidíme, že třeba v tomhle místě měříme výšku hladiny, že ji indikujeme. Tady vidím, že měřím výšku hladiny, že ji někam posílám. Tady vidím, že měřím teplotu a že ji někam indikuju na nějakém panelu. Jo, tohle je na panelu, tohle je lokální měření. Tadyhle vidíme měření tlaku, indikace tlaku. Tadyhle to je pressure transmitter, tadyhle je lokální měřidlo tlaku. Tady je vidět, že to má všechno stejné čísla. Nevím, jestli tady teď je nějaká kontrolní smyčka někde. Je to dost možný, že jo, ale teď ji momentálně nevidím. Možná, že tady, ne. Ačko, nevím ani co. Jo, Ačko, jo, tohoto vypadá, že to je totiž podle té normy ISA 5.1, čili ne podle té 3511. A tam jsou ještě další písmenka, čili Ačko znamená taky něco, ale v této normě 3511 to neznamená nic. Jo. Takže tadyhle je poznat, že to je pravděpodobně teda podle jiné normy, než kterou jsem tady ukazoval. Nicméně i takhle může vypadat takovýhle diagram. Dá se na internetu najít spousta příkladů těch diagramů, který se dají použít. Tadyhle je dobrý, že třeba je tady uvedený i třeba pro tuto veličinu, kolik je nějaký tlak, který tady zrovna máme. Jo. Že třeba tady je vidět, kolik jsou tlaky, teploty tu třeba nejsou a tak dále, ale je tady uvedeno i mnohem víc informací, co to třeba je, že to je nějaká voda, že to je nějaká chemikálie a tak dále, co kam teče. Další příklad, to je zase z té knihy, máčení ječného zrna, to je, když se vyrábí pivo, tak to zrno se musí namočit, aby se dala vyrobit slad. Takže tohle je ukázka technologie máčení sladu. Tadyhle těch smyček zase moc není, je to všechno jenom měření. Nicméně tadyhle vidíme teploty, tadyhle vidíme jedna teplota, zřejmě v nějakém boxu s tím sladem se měří teplota. Tadyhle je indikace a teploty v tomto konkrétním místě toho boxu na to máčení. Tadyhle se přivádí voda, která se reguluje ventilem, takže tady máme ventil. To očko je tady napsáno, to je ta volitelná uživatelem, ta veličina. A tadyhle je vysvětlený, že to je ovládání akčního členu z počítače. To znamená, tadyhle to nepoužili jako veličinu, ale použili to jako symbol, který říká, odkud se to ovládá. Pak je tady symbol OA,
a ten si definoval jako ovládání se zpětnou signalizací polohy. To znamená, tadyhle ovládají nějaký ventilátor a mají zpětnou informaci o tom, třeba v jaký poloze zrovna nějakou klapku měli, a ta se jim přenáší zase do nějakého počítače. Je tady topení a chlazení, aby se dala udržovat konstantní teplota. Není tady znázorněný, jestli nebo jakým principem to topení a chlazení funguje, jestli to je elektrický, nebo jestli to mají třeba studenou vodu, teplou vodu a tak dále. No a tadyhle je klasický symbol čerpadla, třísesný ventil, který tu vodu prohání tudy, dokud se neochladí pod nějakou hodnotu a pak ji pustí do odpadu, no a napustí tam znova studenou vodu, když potřebuje mít teplotu nějakou jinou. To Gčko je měření poloha a délka. Tady teda musím říct, že mi není úplně jasný, co tady zrovna v tomhle místě měří za polohu a délku. Nemají to tady vysvětlený ani v tom příkladu v té knize, takže nevím, co tady zrovna měří. Nicméně tadyhle je vidět, že tohoto je nějaká klapka, která reguluje vstup a výstup vzduchu, čili tenhle ten vzduch se prohání tímhletím směrem v tom boxu a ručním způsobem tu klapku přestavíme podle toho, jestli potřebujeme vzduch dát dovnitř nebo ho pustit ven. Takže to je zase relativně jednoduchý schéma a myslím, že na závěr tam mám ještě dva takové složitější příklady, které si mě tam v té knize zaujaly. Tohle je příklad pekárny, když se peče chleba a jsou tady zase znázorněny některé veličiny. Tadyhle je dopravníkový pás, tady dochází k dělení a tvarování toho bochníku. Je tady vidět, že se tady reguluje rychlost toho dopravníkového pásu, čili tadyhle je rychlost a indikátor a kontrol, okruh 101. Tadyhle je zřejmě frekvenční měnič, který reguluje rychlost toho pásu. To samé tady, zase dopravníkový pás, je tady zase zpětnová zemítmička na regulaci. Těma signálama, které jsou tady propojený, tak v té knížce vysvětlujou, že to je vzájemné propojení, aby třeba, když se jim jeden pás zastaví, aby z toho druhého pásu se jim tam nesypalo další výrobky, čili je to jakási synchronizace toho, jak rychle všechno jede. A tadyhle je zase další dopravníkový pás, který tadyhle už je v nějaký peci. Ten bochník tady prochází různýma zónama, kde máme regulovanou teplotu. To znamená, tady reguluju rychlost pásu, tadyhle máme regulátory teploty, tohoto je nějaká topná spirála. Pravděpodobně, tady není to úplně vidět nebo jasný, ale zřejmě tohoto je nějaká pára, která, tady to je to tady vysvětlený, co je topný médium, kde je pára a kde je olej. A tadyhle je teda měření teploty, regulace množství toho média, který prochází do nějakého tepelného výměníku, a je tady vidět, že tady máme 4 zóny, čili tohle je regulační smyčka, tohle je regulační smyčka a tak dále. A tadyhle zase tím písmenem O a respektive OA je vyznačený, že to je ovládání akčního členu z počítače, eventuálně teda se zpětnou signalizací polohy. To znamená, když to bude třeba nějaký motor, který ovládá, řekněme, čerpadlo, který říká, jak rychle to médium prochází, tak vidím, jakou hodnotu jsem vlastně dosáhnu. Čili není to jenom ovládání, jako je třeba tady to ovládám nějakým signálem, ale nemám změřený, kolik je skutečná hodnota té veličiny, když to tady u těch veličin tady a tady to měření máme. Tak a myslím poslední příklad, výroba piva, takže až si budete dát večer pivo, tak tady si můžete přečíst, jakým způsobem se technologie automatizuje. Zase je to z té samé knihy, v podstatě jsou to dva tanky a mezi těma tankama to pivo, nebo ty suroviny přečerpáváte tam a zpátky a hřejete je podle nějakého procesu. Ta technologie je docela zajímavá, ale to asi není cílem tady to ukazovat. Nicméně chci tady ukázat jenom to měření, takže tady třeba vidím, že teplota a indikace, a třeba tadyhle
Někde vidíme rychlost, indikace a řízení, čili tadyhle bych řídil nějaký motor, který třeba řídí nějaký míchání v tomto konkrétním tanku, SK sezovací káť. Tadyhle třeba příklad kontrola teploty na okruhu 102, teplota, indikace, kontrol, čili tady je znázorněná ta zpětnovazební smyčka, tadyhle je topná spirála a zapínám a vypínám topnou spirálu tak, abych dodržel nějakou teplotu. Jsou tady snímači výšky hladiny, konkrétně tady, nízká hladina a vysoká hladina, abych viděl, jestli tam je nebo není dostatek té látky, jestli to je prostě v nějakých mezích, který tady máme. Je to tady znázorněný i barevně, co je co, studená voda znázorněná modře, takže tadyhle přivádím studenou vodu, kterou třeba používám pro chlazení nebo pro napuštění těch nádob. Horkou vodu používám pro ohřev, čili tady můžu mixovat v tomhle místě třeba, kolik je ta teplota. Tady vidíte zpětnovazební smyčku na teplotu. Teplotu v tomto místě měřím. Tady ovládám ventil na studenou vodu a ventil na teplou vodu, abych dokázal zajistit konkrétní teplotu vody, kterou potřebuju v tomto místě. Čili tadyhle prostě odsud dál je ta teplota kontrolovaná. Ty očka zase jsou akční členy, které jsou řízené z počítače, respektive s tou zpětnou vazbou. To jsou ty OA tady, čili u těch OA vím, jaká je dosažená poloha, u těch O to nevíme. Takhle je takový senzor mimo ten proces, to vypadá, že to je senzor teda teploty okolí, která určitě bude ovlivňovat, kolik je ta teplota. Tak, na závěr nebudu pouštět, ale doporučuji, koukněte se na tyhle ty videa, které tam jsou nalinkované. Jsou to jednak videa, kde vysvětlují úplný základy toho diagramu. Pak tam podrobněji v tom druhém videu vysvětlují, jak ty diagramy číst. A to třetí, tam jsem neuváděl délku, to je, řekněme, kompletní série videí o tom, jak používat tyhle ty PID diagramy. Jsou tam i zajímavé příklady třeba z nějakých procesů, které by se daly vzít jako příklady.